teďka přijeli se naši. Takže mi to začne kecat samozřejmě tady nějaký chlap metrů. Do neděle 10. Tak pokus číslo 2. Dneska přijeli zase naši, nebo byli tady na koncertě Iron Maiden, tak my si zašli na večeři. Tak my se zahromu do Morských plodů, protože prostě to jsme my a my tohle žereme. A jak jsme, pak jsme vyrazili na Staromák a paní, vůbec ani nevím, jaké byla národnosti, a dělala henu. Strašně dlouho jsem si chtěla nechat udělat, a vlastně se mi to líbí. Vidím, jak to vypadá, až se to oloupe. Je to na pořád. No jasně. Že to zůstane. Tak. Navždy, ale to je hezký, ne? Navždy. Dobrý, ne? Není cesty zpět. Je konec. Je konec, je to na ruce, už to zůstane. Ne? To je jedno. It is one. Jenom jestli mě kon takhle prostě plásla, tak, tak to má navždy na obličeji. Navždy. Přesně tak. Ale to se nestane. Zítra má chrát v práci. Je to služ. Vy vychlapete to, ty ruky na klávesnici. Pokébale, leď! Ne, počkej, kam to zpsal? Jsem to chtěl vyfotit. Fila Pokémon Go. Na iPhone to není. Dlouhé době něco natáčím. Kluci z testerny mě vytáhli na Airsoft. A musím říct, mi to celkem baví. Snažila jsem si něco natáčet na GoPročko. Uvidíme, jestli to něco bude. Pokud jo, tak to vlastně teďka uvidíte. Nastala ta chvíle. Ta chvíle, kdy se podíváme do budoucnosti. Filo už se díval do budoucnosti. Jdu zkusit VR porno. Ale myslí, to je něco, co bys měla natáčet. Proč ne? To je prdel. Věci jsou mojí první reakci. Protože to bude hrozně creepy. Proč je to tak... Co se stalo? Nic nevidím. Musíš zůstat... No, počkej. To je nechutné tohle, ona má obrovskou lávu. Ty. Ježišmarja, dej to pryč, jsou nechutný. Vydrž. To je hrozný, ježišmarja. Co děláš? To je hrozný, teď tohle je obrovská, já vidím úplně všechno. No jasně. Já jsem celkem hezký chlap. Oh, nemáte prací prášek? Proč tady sedíte jenom ve spodním prádle? Ježišmarja! On je obrovský, to je úplně creepy, když jsou ty lidi tak strašně obrovský. Oh, bože. A ty komentář? To je hrozně creepy. Klid. Je více rozostřený. Ale je lepší. Ale je lepší, jo. A ježiš, to je strašně creepy. No počkej, dívej. Ne, počkej, vydrž, vydrž. Vydrž, fakt. Ne, počkej, počkej. Já to mě právě se líbáš z holky. Že to je hustý. Ježiš, to je strašný. Já. Ona je hrozně blízko. Ty kočka mě tak blízko nechodí. Nějaký... Víš to, když se s někým líbáš, tak takhle blízko seš, jako. No ale já se s něj chci líbat. No, díváš se na porno, že musíš. To je úplně odporný. Tam je žádná nějaká cizí porka. To ty prý nenosí spodní právo. Oni většinou pornoherci to nenosej. Můj si ho... A nejsi pornoherec. Ježiš, jdi s tou rukou někam, ty vole.
Co blázníš? Co se a kluku mluví? A tady ne, a mě to hrozně... Teď jsi jakoby kluk, ježiš. Ale já nejsem kluk, no, a nechci, aby na mě šla. Tak šla. Proč se na to koukáš, protože... Protože jsem to chtěla vidět. Ježiš, kordosy, dobrý, dobrý. Nemusíme vidět všechno teda. Není to tvoje, jo? Kordosy. Co tam mají asi za knížky? Tohle dělá, ty vole. Já jsem zapomněl, jaký to je. Jo, ty vole. Počkej, kordosy, špatným směrem, mago. Je horší, když na tebe chmátne. Co nějaký menší? Je to divný, že? Proč je to divný, když jsi ženská? Protože je to divný. Dneska valíme na zkusku do Sovy, kde si asi jako první z České republiky tady jako u nás v týče médií zkoušíme PlayStation VR. Nějaké věci na to, tak jsem zvědavá, jaké to bude, my jsme to teda jako zkoušeli. Já spíš doufám. Jaké nové tituly. Tam bychom měli vidět všechno, jenom Man's Sky právě. Ještě to nevyšlo. Uvidíme, no. Takže paradox je jako Sony má nejsilnější line-up titul pro to VR ze všech těch společností. Jako Oculus má dobrý hry, OK, HTC Vive jste viděli, dobrý věci, parádní, jako skvělý, ale nejsou to tříáčkový věci. A na to my čekáme. Včera jsem se bavil právě s Gelovem, říkal, já jsem sledoval ten váš stream. Jako celkem nuda, jako to HTCčko. Říkám, no, jako není, že jo, protože ten 3D prostor, to trackování, to je zábava sama o sobě. Ale potom, když jsem prošel všechny ty hry, což většina byla jenom třeba 10-minutové ukázky, tak mi chyběla nějaká esence nějaký dlouhodobější hry. Říkám si, tady není k čemu bych se vracel, kromě toho malování. Mám to tak stejně, no. Takže napříč tomu, že HTC Vive je skvělá věc, tak chybí hry, tak to uvidíme, jak to uvidíme, jak to dopadne, no. Došel mi balík. A já jsem se rozhodla, že tam s tím třeba na to, že tam je napsané jako fragile, že? Nebo prostě křehky. A já jsem se rozhodla, že ho otevřu živě na streamu, takže tohle budu nahrávat zároveň přitom, když to budou vidět někteří lidi, kteří jsou živě. Tak se nalekněte, protože budu mít sluchátka, tak doufám, že vám to nevadí. Je to od Peteho. Takže je tady napsané, Baty, pokud možno otevřít a doma a ne v autě. Tak poslechla jsem ho a otevřela jsem to teda tady. Pro nejlepší českou hráčku na streamingu, vše nejlepší k nacházejícím 18. narozeninám. Doufám, že ti můj malý dárek udělá radost. 18. narozeninám, děkuju. Takže, fakt se strašně bojím, co to bude, protože on Pete je občas fakt blázen, jako jo. A už teď jsem se naštvala. Už teď jsem naštvaná. Jako, promiň, to ses jako zbláznil, nebo já nevím co? Pete? Doufám, že tě mám na tom chatu. Ozvi se. Okamžitě se ozvi. To není... Děláš si se mě srandu. Dělá si se mě prdel ten člověk. Pete! Bože. Opra. Tam je. Ne, ukážu. Ty krávo. Já ho zastřelím. Vidíte to? Oh, můj bože.
Ježíš Maria. Yes. Doufám, že to vidíte. Já ho... tohle voní nové sošky. Znáte tu voní nových sošek? Ach jo. Proč mi lidi zaují tak strašně vytrácí? Já to budu tady chvát. Já zastřelím. To je úžasný, bože. Ten pilot. Plazma, railgun. To jsou šílenosti. Já... To je naprosto boží, jako co vám mám sakra říct? Je naprosto skvělá. Petr, děkuju moc. Děkuju. Jako... Neskutečný. Já nevím, co mám říct prostě, já na to nevím, co mám říct. Ty jsi zbláznil, ne? Ty jsi úplně zbláznil! Co se to máš to nápady šílený? Já to prvně rozdýchám. A pak si to postavím, pak si to postavím. Já chodím se psem ty s kočkou.